A normy se revidují, ale ne zase asi tak často, jak by bylo dobré, nejsou schopny reagovat vlastně okamžitě na tu situaci, která vzniká, a revidují se s určitým zpožděním, protože ta revize norem je velmi náročný administrativní krok. Co se týká rizik a zvažování rizik a registru rizik, tam je potřeba být daleko operativnější a ty rizika revidovat minimálně jednou ročně, eventuálně v případě, že se stane něco takového, jako v současné době tady máme pandemii, máme tady vlastně nouzový stav a podobně, tak ta rizika by se měly revidovat okamžitě na základě těchto externích faktorů. Nejdůležitějším prvkem a tím základním prvkem v rámci firmy je stanovení kontextu organizace. Je to nový prvek, který se objevil vlastně poprvé v roce 2015 v normě ISO 9001. A je to o tom, že vlastně každá ta firma by měla znát svoje místo. To znamená, opravdu kontext organizace je definice toho interního a externího prostředí a to, kde ta moje firma, kde je ta firma posazena. Kontext organizace v normě ISO 9001 je vlastně hned po těch úvodních kapitolách první významová kapitola, to znamená kapitola číslo 4. A v rámci kontextu organizace si vlastně definují ty interní a externí záležitosti, které se týkají společnosti. PDCA, naplánuj, proveď, ověř a jednej. A je to takový cyklus, kterým by měly podléhat vlastně všechny ty činnosti, které se v rámci organizace realizují. My máme bod v normě ISO 9001-4.1, je to porozumění kontextu organizace a v rámci toho porozumění kontextu organizace vlastně nějakým způsobem plánují, jak ta organizace by měla fungovat v tom daném prostředí a jak by se měla chovat navenek. V rámci toho Dčka, to znamená do neboli proveď, se bavíme o kapitole 6.1. To jsou činnosti, které jsou zaměřené vlastně na ty rizika. To je analýza rizik, řízení rizik a hledání vlastně opatření, aby jsme ty rizika co nejvíce eliminovali. Další písmeno C nám vyjadřuje vlastně bod 8.1 v rámci normy a to jsou plány a opatření k řešení rizik v rámci řízení provozu. Ta osmička, celá osmička je o tom, jak ta firma funguje uvnitř, jaké procesy jsou nastaveny, jak jsou ty procesy realizovány, jaký je ten produkt, jak je potřeba k tomu přistupovat, jaké ten produkt má užitné vlastnosti a podobně. No a potom to EK, to jednej, to v rámci té normy je pokryto bodem 9.3 a souvisí to s přezkoumáním efektivnosti řízení rizik. Já teďka se zeptám, protože jsem se tady snažil působit jako poradce, teď bych se zeptal spíš jako na ten pohled toho zkušeného dlouholetého auditora, co vlastně norma 9001/2015 zmiňuje to řízení rizik ve většině těch článků. Těmi nejzásadnějšími asi je opravdu ta kapitola 4, kontext organizace, kde v článku 441F je uvedeno, že to řešení rizik pro zajištění fungování a řízení procesů je nutno vlastně nějakým způsobem analyzovat a vycházet z toho, že pokud se opravdu stane něco, co je netypického nebo co může způsobit nějaké problémy, je potřeba mít nějaké opatření, abychom byli schopni to fungování firmy dále vlastně zabezpečit.